Oh no, I'm stuck. Step bro, come help me. Čau lidi, já jsem Johnny a vítám vás u dnešního videa. No a v dnešním videu se podíváme po 5 měsících na další díl Ask. Já jsem si říkal, že prostě od února přestanu s Askem a dám ho někdy až v září. Jenomže stala se korona, byly protesty v Americe, bylo všechno možné, takže tohle bude velice šťavnatý Ask. Takže pokud se vám to video bude líbit, nezapomeňte dát like, hlavně dejte odběr se zvonečkem a taky můžete přidat nějaký komentář a taky sdílet třeba, bylo to dobrý. A taky follow na Instagram jak Fotbal Ovšem, tak i Honza Čany. Děkuji moc. A taky mě můžete podpořit na Patreonu, jo? Ten Patreon tady pořád mám. Ne kámo, já se snad poseru. Ne kámo, mi si chce srát kámo. Já jsem si myslel, že se chci vychcet, ale asi chci vysrat, takže mobil. Na Instagramu, kde jsou všechny věci, na které se vás zeptám, tak tam to pište, kdybych to tam někdy dal, tak pravděpodobně bude další díl Asku, takže když tam dám nějakou tu anketu, že otázky, tak budu vydávat další díl Asku, takže tak, jsou tu hodně věcí, ale některé otázky tady nebudou, třeba tady otázka, jak se máš. Mám se fajn, jo, mám se v pohodě. Tak, můžeš být v klidu, můžeš mít lepší den, protože tvůj oblíbenec Johnny, nejlepší hráč, nejlepší fotbalista, nejen v Brně, ale i v České republice, taky nejlepší jezdec motokár, Red Bull, kámo. A jo, můžeš se mít pěkně. Tak, můžeme tady začít, ty vole, je to tady toho fagóně, jako, takže nevím, čím začnem. Tady je třeba otázka, co říkáš na Davida Luise? Kámo, to je nejlepší agent, to je prostě, my to máme v malíčku prostě, jo, Chelsea to má prostě v malíčku, takový tajný agent, jo, tajný agent prostě, že jsme prodali Davida Luise do Arsenalu a ten je tam hodně zničil a my jsme to měli promyšlený, přece jsme mohli dát za víc než za 8 milionů, ale měli jsme to naprosto promyšlený s Mustafim, to je tajný agent ten David Luiz a oni teď schválně vyhráli FA Cup, jako oni schválně šli do finále FA Cupu a hráli dobře, protože aby ve finále to zase David Luiz posral a Chelsea mohla vyhrát FA Cup. Kámo, tajný agent 007, co říkáš na momentální formu Chelsea? Momentální forma Chelsea je taková rozporuplná. Taková, jakože 3-0 prohra se Sheffieldem, 2-3 prohra s West Hamem a to ještě jednou znali součkový gól. Ale ba naopak na druhou stranu jsme postoupili do finále FA Cupu. Já nevím, takový jako sporný, ale jsme třetí v Premier League, takže mě to naprosto nevadí, takže jako kdyby jsme tam zůstali po zbytek sezóny, tak jsem docela rád. Chick Cloud a jeho vzestup na YouTube, názor. Můj názor na Chick Cloud, je to dobrý streamer, pár jeho streamů jsem viděl, jo, na tom pohodě chat, všechno je v pohodě, akorát by mohl být lepší v těch FPS hrách. A ten Chick Cloud, když na mě bude reagovat. Cože? Ha! Cože? A neříkejte, že na mě nebude reagovat, protože tam reagoval na jednu borku, která měla 11 odběratelů, dělala podcast, jaký má názor na opatel. 11 odběratelů a měla tam nějaký koně, nevím. Ale jo, Chick Cloud je dobrý a jako má dlouhý reakce, myslel jsem si, že jsem jediný, který sleduje až do konce, ale nejsem, takže je docela good. Máš je dobrý Chick Cloud, máš je dobrý žalude. Jak jsi zvládal koronu? V pohodě. Jako když jsme měli školu, tak jsem dělal úkoly, bylo jich moc, tak jsem se a po měsíci na to trošičku vykašlal. Ne, po měsíci a půl na podu. No a pak jsem to vzdal kompletně, protože to nemělo smysl, ale je to dobrý, jdu do dalšího ročníku. Tento další ročník bude můj poslední ročník na základní škole, takže
tak, takže nevím, co budu dělat v životě. Takže nevím, kam půjdu na střední. Fakt nevím. Plánuješ dělat YouTube i v budoucnu? Ty vole. To je dobrá otázka, ty vole. To je fakt skvělá otázka. Nevíš, kde budu za 5 let, za 2 roky, za rok. Možná za rok budu hrát, ty vole, nevím, vole, za zbrojovku, vole, první lize, reprezentace, všechno. A nebo za rok budu úplně na stejném místě, nevíš. Nevím, jako jak to bude s YouTubem. Samozřejmě nehodlám ho dělat úplně furt, jako hodlám někdy skončit, ale já nevím, já jsem si někdy říkal, když jsem chtěl dělat nějaký další videa, prostě že a to nemá smysl dělat další videa, já ty lidi to stejně nezavděčí. No a šel jsem ty videa dělat dál a některá se hodně prosadily. A kdybych skončil, nevím, třeba před rokem, před dvoma, tak by třeba ani žádný rap nevznikl. Nevíte. A přestaň vrzat židle, pitoma. Jaký je to ve městské části, kterou vám nemůžu říct, protože byste potom věděli, kde žiju. Takže jaký to je ve mé vlastní městské části? Hele, takže já ti to řeknu, já vím, kdo se zeptal, takže Danny. Je to super, je to tu naprosto super, jo, naprosto úžasný, jo, tam, tady třeba vidím, jo, tam vidím dvě mrtvoly, jednu fetku, úplně předávkovanou, jo, je to tu úplně v pohodě, žiješ si to jak v ráji, úplně v klidu. Emoji! Čau lidi, takže je trošku, už trošičku tma, je 18.57, je to kvůli tomu, že jsem mi vybila baterie, musel jsem mu nabít. No, takže tak, a můžeme jít znovu na otázky, takže tady už těch videí nezbývá. Dával jsem otázku názor na vlčka? Jestli jsem na vlčka nic neříkal, tak je to blbec. Tak, máš to. Nevím prostě. Kamarádi, nevím. To je prostě problém, že děláš video po 3 hodinách a to dělám raději hned, protože ty potom nevíš, jaký otázky tady si říkal, který ne. Budou ještě někdy sestřihy? Kamo, nevím. Sestřihy jsem dělal, protože jsem neměl kvalitní vybavení, Píčo, to je fakt skvělý. Vybije se mi baterie. Předtím, než jsem šel natáčet, tak jsem dostal 6 telefonátů a teď mi tady začne tady dávat osvěžovač vzduchu. Pičo, já mám tlaky. Hele, sestřihy jsem dělal, protože jsem neměl takový jako vybavení, jako že jsem měl Samsungový telefon, který byl za náhradu za tento lenovácký, protože byl v opravě a jak jsem měl nějaký Samsungovský, který nejde ani, myslím, že ani ne na 480, možná jenom na 360p. A pak jsem měl jenom akční kameru, což je tady tato, ne. Jinou jsem měl kameru, ale ona z ničeho nic přestala fungovat. Ale tyhle videa jsem dělal, protože jsem neměl kvalitní vybavení, nebo vybavení na to, abys mohl natočit na YouTube něco. A hodně se toho změnilo, protože prostě stativ, že jo, kamera, pak ty tady máš, ty jo, ještě prostě FIFU hraješ 20 aktuální na aktuální konzoli. Máš stativ, teď začínám střílet přes Adobe Premiere a sestřihy mě prostě přestávají bavit. A to je právě to, co jsem vám chtěl právě říct, chtěl jsem o tom mluvit jako v samostatném videu, ale já myslím, že to řeknu tady. Nebaví mě dělat sestřihy vůbec, proto jsem třeba zrušil lyžovačku, i přestože jsem říkal, že v únoru bude poslední díl, tak jsem se na to vykašlal, protože mě to prostě nebavilo, nechtěl jsem. A i FIFA nikdy mindfuck, do těch se mi nikdy nechce, ale já budu ji vydávat, ale už nechce, aby to byly, už prostě nevím, jestli to mám jako přirovnat k sestřihu, nebo prostě s kompilací, jestli to vůbec dávat do sestřihu. Já nevím, prostě FIFA nikdy mají fakt taky, nechci už vydávat tak často. To je prostě strašně komplikovaný, je to jako... je to prostě strašně komplikovaný. A to jsem chtěl říct to, že asi hodlám se sestřihama skončit. Nahradíte něčím jiným. Fotbal tady zůstane, to je jasný. Hudba tady zůstane taky. A nevím, co bych chtěl místo sestřihu. Já se sestřihama jsem dělal i reakce, ale to bylo tak
3-4 videa a pak jsem s tím skončil. Já nevím, jako možná bych mohl dělat reakce, jako... Jako když si kouknu na kanály, který by rostly před poslední rok, tak... Možná bych mohl. Ne, ale to by bylo prostě ze stejný, co říkají ostatní, nevím. Nevím, možná budu točit reakce, ale kdybych točil reakce a byl bych populární, tak... Tak to by potom nikoho nezajímal ten fotbalový content. To je průser, no. To je průser. Ale nevadí, hele. Dívej. Nebudu už dělat sestři, ale bude poslední video se sestřivu, myslím, že tak z motokár, abych vám ukázal, že nejsem silver třimočka, že už jsem pořádný bourák, jo. V té naší lize, už jsem byl dvakrát třetí dohromady asi tak z 12, nebo z 10, jo. Nebo z 8 taky. Někdy bylo i 8. Ale dvakrát jsem už skončil třetí a průměrné umístění mám čtvrté, jo. Takže jako už jsem jako dobrý, už jsem fakt jako jezdec. A takže tak, no. Sestři už asi neplánuji. Motokáry, až natočím videa, tak bude poslední a se sestřiáma tady bude asi už konec. Nevím, jestli se to možná vrátí, jestli ne. Přemýšlím prostě, co budu natáčet dál, prostě fotbal, jako jasný. Možná začnu dělat fotbalový TikToky, přesto to jsem říkal jako asi tak v září, v Asku nějakým, že už TikToky větší nebudu, tak fotbalový možná mohl, je to populární. Takže sestřihy po motokárách už tady nebudou. Je to smutný, já vím, všichni Pepe Hands do komentářů. Ale bohužel je to tak, no. Bohužel se musíme rozloučit. Show must go on. Jdeme dál. No, a zde se mi přeplnila karta. Každopádně, já se s váma tady rozloučím. Ještě jsem tam měl ještě jednu otázku o Onderovi.cz, ale to nemělo cenu prostě na to reagovat, protože já už jsem svůj názor řekl a už ho neodlám říkat prostě dál, prostě to už nemá smysl, ať si dělá co chce, je mi to úplně jedno. A no a to je všechno. Nezapomeňte dát like, odběr, sdílet a taky follow na Instagramu Honza Dzany a Fotbal Ovšem. Ne, není to, ale to je jedno, každopádně... Hlavně na Honza Dzany, protože tam budu dávat vždycky otázky na tyto videa a myslím si, už je to asi všechno. A u dalšího videa zatím čau.